Hi guys! Jsou jarní prázdniny. Nadšený. Ty já jsem nějaký motivační král teďko. On zaržál. Krabičky. No jednoduše se mlíná prostě, jo, jakoby žádný jiný důvod to nemá. USA a Izrael vybombardovali Irák. Co to je? Vidíte to? Že fotky máme, TikToky máme. Já si dám masáž. Pojďte s náma, pojďte. Začínám úplně v pondělí, ale to nevadí. Tenhle ten týden bude fakt jakože super. Včera jsem teda jako byla jenom v práci a pak jsem jela na autoškolu, protože dřív někdo řekl, že dělá autoškolu, tak to pro mě bylo úplně jako, že ty jako lidi jsou hrozně dospělí a že už to mají prostě jako, že together a tohle. Ale ne, prostě my jsme tam prostě v té autoškole všichni nějaký kuřátka malý a je to jakoby, jako na jednu stranu hrozně vtipný, ale na druhou stranu to je hrozně scary, že prostě já jsem byla tu, když jsem byla malá a jakože říkala jsem si, že prostě autoškola je za strašně dlouhou dobu a že prostě toho se nikdy nedočkám a prostě here I am. Jako je to celkem scary, ale mám z toho mega radost. Jakože neskutečně se těším, vždycky jsem si prostě jako malá hrozně přála, abych prostě už mohla jakože řídit auto, chápete? A zároveň prostě, když si udělám tu autoškolu, tak budu moci jezdit jakože i na skútru. A my máme skútr a moje škola je 20 minut autem, vlastně skútrem do školy. Ta cesta, chápeme se. Ale jakoby tramvaj to je skoro 40, takže mi to ušetří strašně moc času ráno. A vypadá to, že už si to budu drandit tohle jaro. Jinak plán na tady ten týden je to, že dneska jakože jdu ještě do práce, jo, musíme prostě trošku ty penízky vydělat lidičky, jo, protože prostě na léto je úterý. Takže tam půjdu dneska a i zítra, ale ve čtvrtek jedeme vlastně do Polska, do takového úplně nádherného rezortu. Vybrali jsme si stát to takový wellness resort, prostě půjdeme tam i na masáže, vedle toho je taková krásná sjezdovka. Je úplně milu procházky prostě jako když je zima, ale jako my musíme být trošku teplo, chápete, jako nesnáším, že takový to jako že úplně you're suffering prostě, to nesnáším, ale jakoby ono nebude taková zima, ale zároveň to vypadá, že tam toho sněhu trošičku zbyde, ale má být jako sluníčko. Takže na to se jakoby brutálně těším. Je tam i takové jakože Skywalker, nebo jak se to jmenuje, prostě taková velká rozhledna. Koukala jsem na to, je tam strašně moc jakoby různých tras na procházky. Takže na to se brutálně těším. Čím jsem starší, tak víc mě začínají bavit takovýhle jako aktivity, že jako když prostě mě třeba vždycky táta chtěl vytáhnout někam takhle na výlet, a jsem byla taková, že ne. Prostě nevím, že třeba před 2 rokama nebo před rokem, no to nesnášela. Ale teď já doslova jsem to navrhla prostě. Nebo jako táta vymyslel to Polsko, ale já jsem navrhla, že chci jít někam jako na výlet, chápeme se. A jakoby, no brutálně se těším, nebudu vám lhát. Koupila jsem si taky ten one size pudr v růžové barvě. Já totiž mám teda tady ten hůda, taky v růžový. A jakoby je to opravdu růžový. No, jako není to jak ta huda, že to je trošku jako do růžová, ale tohle je opravdu růžový. Každopádně mě se to jako líbí. Takže pokud se budete rozhodovat, tak jděte do té hudy rozhodně, protože tohle je sice fajn, ale už teď vím, že bych si ho nekoupila znova. Ta pudrenka, ta vám tam prostě nabalí toho pudru tolik, vy to ani nepotřebujete, že jo. Jako zase tak růžový to není, když jsem tam toho dala málo, jo. Ale třeba na tom čele to bude hezky vidět, jak to je růžový. No a na té kameře to není vidět. Já jsem o tom mluvila už na mým jako private story na Instagramu a říkala jsem tam, že jsem teďko neskutečně obses prostě s Niky od Nečase, nebo vlastně jako mě prostě sere to říkat takhle, protože jakoby ona je víc než jakože její přítel, chápete. Ale prostě, aby se všichni viděli, o koho jde. Si má úplně skvělý videa, ona je prostě tak strašně jakoby out of touch, ale zároveň máte pocit, že jakoby není. Ale když se na to podíváte, jako s odstupem, tak vlastně ona je strašně out of touch. But in the best way possible. Taky teďko úplně miluju takovou tu Valentínu, teď nevím, jak se přesně jmenuje, což mě hrozně sere, ale je fakt jako, že ona je skvělá, nehrozí sluníčko. Jak je teďko v Austrálii, byla na Bali, jak jako dělá ten solo travel teďkon. No úplně skvělá, prostě mám z ní úplně super energii. To stejný prostě s Verčou Vobeckou. A taky miluju, to teda není Češka, ale jak se jmenuje teď?
Stas od Kylie, tak ona jako, no, taky zase prostě to je blbý říkat, jako, že je od někoho Stasy baby. Tak ona má úplně bomba vlogy a dělá takový kratší, třeba 20-minutový, klidně by mohly být delší, ona má jakoby zajímavý ty videa. Vždycky dělá jakoby week in my life, tady to mě taky trošku inspirovalo. Vždycky si pudrujte takhle tyhle ty víčka, protože potom se vám tam nebude obtiskávat ta řasenka. Já nevím, jako, ale celkem beru zpátky to, co jsem řekla, ten pudr je fakt super. No jako pleť mi to udělalo hezkou, nebudu vám lhát. Na co se teda musím ale postěžovat, tak je tady tenhle ten Huda Beauty Setting Spray. Já jsem ho dostala jakože na Vánoce by accident, protože jsem mám myslela, že to jakoby, to je to, co jsem chtěla, ale vlastně jsem to nechtěla, ale měla jsem z toho samozřejmě radost, protože prostě, halo, víte, co snažila se tohleto. Ale ten spray je opravdu šílený, jako. Vy než z toho dostanete nějaký normální, jako, něco. No, prostě hrozný. Fuj, je to fakt nepříjemný. Okay, I guess I'll see you at work. Jo, chtěla jsem vám ještě ukázat, co si beru tak jako na sebe v těchto jarních dnech. Tyhle ty alerginy, včera jsem viděla zase nějaký TikTok s nima, jako nějaká holka ke mně, tak mě to namotivovalo si je oblíct a tohle je to černý tričko, protože je to jednoduchý a máme tam, myslím, že tam, kde pracuju, tak jako máme jako prostě tmavý věci, nebo nevím. Každopádně ty legíny jsou mi dlouhý, jo, čujte, já je prostě nosím takhle jako přes paty, protože jsou mi prostě dlouhý a nehodlám si je nějak prostě zkracovat, kdo na to má čas. Jinak od té doby, co jsem jakože, co si jakoby dělám gelový nehty na nohou a dělám si tam tu Francii a všechno, tak mi to prostě úplně vždycky zlepší, jako den, když si podívám na své nohy, nejsou odporný. Je to fakt super, takže to vám doporučuju. Dám si trošku suchýho šampónu, protože už to začíná být jako hraniční. Chceš mi ty vlasy vydržet aspoň do zítra? Já si je chci umýt jenom předtím, než pojedeme. Jo, deodorant jedině tenhle ten, je to nějaký Borotalco Invisible a je skvělý, jako já ho používám asi rok. A je to úplná bomba, prostě potom na tom se jakoby absolutně nepotíte. A jedinou voňavku, co teď já nosím, je tady ta Sticky Dates, to jsem dostala na narozky, je výborná. Všichni mi to chválí, všichni a je to prostě skvělý. Tak třeba se mi stalo, že jakoby tady něco voní a já úplně fajtu takový ten urge říct, to jsem já, chápete, prostě abych nebyla pick me kunda. Teďko si ještě rychle udělám vlasy, protože tady jsem si už rozehřála svoji kulmu, takže na to mám čas chvilinku. Jinak já prosím vás na vlasy nepoužívám nic jiného než tuhle kulmu, jo, já se snažím si je nefoukat, protože to je ještě snad horší, než používat tohle. Jinak používám Heat Protectant vždycky po umytí vlasů, takže tam jakoby ten Heat Protectant teďko mám, ale jako samozřejmě ho vždycky jakože respraynu, ale dneska na to nemám zrovna čas. A tohle bude jenom jako taková rychlovka. Jo a máte prostě bombový blowout za třeba 500. To bude asi tím, že nemám moc vlásku, ale mně už to nevadí, já jsem dřív měla hrozný jakože insecurity z toho, že mám málo vlasů, ale teď já to miluju, já jsem strašně šťastná se svýma vlasema a prostě já vím, že u mě to je takový jako hodně jako mluvený topic, že o tom furt mluvím, ale já prostě jsem s tím měla dřív jako totální komplex, kdybyste viděli, co jsem za hrůzu měla na vlasech. To prodlužko, že jo, jako bylo to hezký, ale potom to už tak hezký nebylo, když jsem to přehnala. A pokud někdo přemýšlíte, tak tím si uděláte prodlužko, tak si ušetřete ten čas, ušetřete si ty peníze, ušetřete si nenávist sami k sobě, že jakoby se vám nelíbí vaše vlasy, kvůli tomu se vám to líbí, ale děláte to kvůli tomu, že jste prostě insecure, tak se na to vyserte, je to zbytečný, prostě nechte si ty vaše vlasy narůst a bude to 100krát lepší. A já to teda ještě takhle trošku zaláknu. To drželo. Je takový pro tip. Pokud potřebujete, aby vám make-up vydržel hodně dlouho, tak si ho zalákujte lakem. Ty mě to jde za 8 minut. Do prdele! No.
jste tam? So, I just got home. Dala jsem si nějaký jídlo. Já jsem měla jídlo už v práci. A this is your sign. Prostě, když se najíte, tak si pořádně jakoby nechat to jídlo slehnout, protože mě to vždycky úplně mesapne žaludek a mi z toho špatně a prostě je to opravdu pravda. Dát si na to jídlo čas a prostě sednout si. Já mám problém, že já furt říkám prostě a jelikož nebo jakože a takhle. Tyhle ty slova. Nevadí. Opravdu si dejte jako na ty vaše jídla čas a prostě nerašujte se nikam. Takový jenom menší reminder. Taky pijte vodu. Ty byla jsem nějaký motivační král teďkon. To už od včerejška prostě, nevím. Also, let me put y'all on this absolute banger. Cola Zero bezkofeinová. A já mám takový problém, že já piju moc Cola Zero, než bych měla. Jakože o hodně víc, než bych měla. A tohle je prostě taková jakoby náhražka, chutná to reálně úplně stejně. Absolutně nepoznáte rozdíl a je to reálně prostě bez kofeinu a bez cukru. Takže jenom takový malý side note, prostě jsem to tady vypozorovala, je to jakoby nový. A co jinýho, než koukám tady na Stasi. Já nevím, jestli to vidíte, to bude asi hodně přesvětlení. Ale já ji úplně miluji, ona je fakt super. Dává mi takový jako cozy vibe. And yeah, I will see you tomorrow, ale možná to nebude tak zajímavý, protože budu dělat vlastně úplně to stejný, co dneska. Ale i tak, mám vás ráda. Dobrou. Good morning! Jsme zpátky na stejném místě, já se chystám do práce. Nic extra, nic prostě víte co, jako wow. Těším se, dneska to bude super. Prostě mám dneska nějakou dobrou náladu, i když jenom do práce, já vím. Ale chtěla jsem jako ještě quickly udělat nějaký jako check-in s váma. A dneska si musím umýt vlasy, mi došlo. Protože jako tohle je fakt extrém, jako já to mám teďko daný takovou jako výživu, aby to bylo to, takže to vypadá, že to je jako masný, ale tohle není masný, to je ta výživa, ale dám si to do nějakého drdolu, protože už to dneska nezvládnu prostě s těma jako vlasama dole, to už by jako nepáslo. A mám třeba 10 minut na to vypadnout. Dneska je o mnoho hezčí počasí, než bylo včera, jakoby včera taky nebylo úplně hnusně, ale i tak prostě to nebylo úplně ono. Bylo takový jako zataženo a i poprchávalo, to jsem byla taková jako ne, já už vidím jaro, jo, lidičky. Jinak já vůbec nevím, co to včera bylo, jako what was in the air, ale já jsem absolutně nemohla jako spát, takže jsem ještě prostě v noci potom chodila tady prostě po bytě a byla jsem taková jako confused. Spala jsem normálně 9 hodin nebo kolik. Zase náš oblíbený sprayk tady. Z Makeup Better Last. Jedu rychle na ty vlasy a vyrážím. Tohle je ten outfit, jo, prostě nic extra, jenom prostě takové legíny. To je ta mikinka, taková jakože bundička. Úplně easy. A černý top, jo, prostě zase klasika, ale je to strašně příjemný a je to i takový cute. Nekoukejte se na ten bordel, je to strašný, ale this is my final look, dala jsem si takovýhle jako drdol, jenom prostě to. A navlnila jsem si ty přední vlásky a dala jsem si nějaký lip combo. And yeah, we are off. Hey vloggy vlog. I hope you'll get the reference. Paně, už jsem doma. Umyla jsem si vlasy, koukejte na tu hřívu, jo, to je prostě šílenost. A už jsem si zabalila něco tady do Polska. Vybalila jsem si ten kufr, co jsem tady měla předtím, protože byl totální mes. Vypadám šíleně. Zabila jsem si už tady svůj brush, aby jsem si mohla udělat hezký blowout. A tak doufám, že dneska budu spát líp, jelikož to včera bylo fakt na nic. A jdu to dobalit. Plot twist, objednala jsem se na nechty. Let's go. Rychlý outfitček, je to basic, legíny, Shein, jsou nejlepší. Tričko s nějakou tady náhou je ptiško. Nevím, odkud to je, jak se jmenuje ten obchod. Potom tady tohle je Berška.
Možná se ptáte, když ty děláš nechty, proč si je neuděláš sama? Jsem líná lidi, to je jednoduše jsem líná prostě, jo, jakoby žádný jiný důvod to nemá, jo. Byla jsem nechty strašně dlouho, jupi. Tak já už jdu z nechtu, byla jsem tam ani ne hodinku, bylo to úplně rychlý, ta slečna byla šikovná. Udělala jsem si takovýhle jako vždycky prostě kratoučký, akrylový, růžový. Já to prostě miluju, jo, mně to prostě připadá takový čistý. A mám z toho velikou radost, platila jsem asi 600 padem, takže úplná bomba. A fakt jako byla rychlá. Teďko ještě tady jdu do pekárny. Tady a teď na Andělu. Jdu taťkovi vyzvednout něco dobrýho. Tam je úplně výborný, jako různé ty řezy, různý buchty, croissantíky a tohle, takže jsme tady. Jo, a tyhle ty saláty je úplná bomba. Asi mu vezmu tady ten štrůdl, vypadá úplně skvěle, takže mu vezmu štrůdl. Takže už to máme. A jedu zpátky domů. Ale oni tam mají opravdu jakoby nejlepší takhle jakoby pečivo a různý jako dobroty. Takže pokud budete na Andělu a nebudete vědět, co dobrýho, tak tohle určitě doporučuji. Udělat nějaký cash. On zaržál. Odbočte vlevo. Z Ostravy. Ne, to je Francouz. Francouz. On se s tím hrozně jako topíš. No, je Francouz z Ostravy, jo. Hele, babinka, přijde. No, ne, aby se tam skočila. Kühe. Eine Kühe. Und ein Trick. Kravičky. Wir sind da. Milu kravičky. Já taky. Oni jsou takový inteligentní, s tím se vždycky vypráví. A kolik jich tam je, viď? Takže tohle vypadá, že by mohlo být to naše ubytko. Tady je ta bobovka nějaká. Tak my jsme už dorazili do toho našeho pokoje a jsme jako nadšený. Já vám udělám hnedka room tour. Takže tady takhle, když přijdete, tak je prostě koupelna. Krásná, je to tady fakt čistý, jakože to není takový jakože jenom na oko, ale je to fakt jako čistý. Tady jsou takhle skříně a máte tady takhle takový obývák, nově zařízený. A tady je balkónek, výhled, tady máme zrcadlo. A tady takhle budeme spát, je to opravdu všechno tady úplně jako nový. A líbí se mi, že je oddělená postel takhle od zbytku. No, to je úplně úžasný. Jakou na to máš tady reakci? Já jsem z toho úplně amazed. Večeře jsou už od 4, takže Se jdeme nadlábnout. asi budeme si dát něco malýho. Jmenuje se to Sněz, co můžeš. A já se hnedle zúčastním. Takže opravdu první den je úplně super. Musím teda říct, že to je čistěučký hezky. Uvidíme, jestli té televize bude mít Netflix. To by totiž bylo velký plus. Tak já vám tady ukážu, jakoby o co tady go trošičku. Jsme tady na té večeři, my tady máme tu polopenzi, nějaký jako risota, brambory, nočky, zeleninka, to nějaký jogurt, pečivo, sýr. Hele, tady to si dám já. Mňam. Tohle je nějaký... Vypadá dobře. Ovocíčko. Jako za mě dostačující asi. A tamhle máte nějaké jako drinky. Jak to tady celkem roztomilý, takhle je tady bar. A jo, jdem se najíst. Já jsem si tady dala nějaký salát s kuřetem, tady trochu ryby, cauliflower, coleslaw. A tady máte nějaký mix. To jsou švédské masové kuličky s americkými bramborami. Jo, deserty taky si dáme, ty vypadaly také mega dobře. Je to dobrý? Já jsem spokojený. Já jsem dřív brokolici jedla jako furt, ale pak jsem měla problémy s trávením té brokolice. Tak jsem přestala to jíst.
Proto se říká trávění, protože to je oslova tráva. Že tráva se špatně tráví. Je to jasný. No. Hezky tiramisku, koláček a ovoce. Mňam. To je tak dobrý. Instagram spot, vidíš, jak ten prstenek tam svítí? Kde? Tamhle. Tamhle brkající jelen. Kde je blikající prsten? Tamhle brkající prsten a tamhle brkající jelen. Aha. Jak jsem si tady nasadila svoje papučky. Lidi, jako byla jsem tady kolu a víte, kolik stála? Tak ti řekni nám to. 16 zlatek. 14. 14. Což je 85 korun, jo? Ale já jsem prostě závislá na kole zero, takhle to nejde. Už tady trošku vybaluju a přivezla jsem si i svoje můny, protože chci tady vytáhnout pořádně. Ještě vám zítra ukážu ten areál a tohle. Tak my vyrážíme na obchůzku, jdeme se podívat k vleku, podíváme se nahoru na ty masáže a hopefully i nějakou bukneme. Takže tak, pojďte s námi, pojďte. Tak jo, bukli jsme si masáže, na kdy? Sobota od 3. Yes, nějakou relaxing nebo něco. And we are so excited, jsme nebyla na masáži od té doby, co mi bylo třeba 11, jo? Takže tak, jsem to strašně zvědavá. Takže já jsem se akorát vrátila ze snídaně, táta už je na svahu. Jako co vám budu říkat, no, jako bylo to hrozný, jako tam fakt jako... Bylo tam strašně moc lidí a já jsem se těšila na jedinou věc a to byla ovesná kaše, prostě jako já normálně nesnídám, ale prostě říkala jsem si, že když budu tady, tak tady budu mít určitě nějaký jako výběr prostě kaší, jakože rýžovou a tohle. Měli tam ovesnou kaši, která vypadala jako fakt hrozně, jo? Jako já si nestěžuju na jídlo a tohle, ale prostě to vypadalo jak blitka, já se omlouvám, jako fakt já se omlouvám, ale to bylo strašný. A pak jsem si to chtěla dát jako ledový kafe, ne, protože jako já nepiju moc horký kafe, jako občas si dám třeba cappuccino nebo takhle, ale it's not my thing, protože jsem chtěla ledový kafe. Tak tam jdu na ten bar a říkám, can I please have a cup of ice? A Borka úplně jako na mě čuměla a jako dobrý, pak mi teda jako řekl, že ok. A pak, že chce jako moje room number. A já říkám jako why? A ona, oh, you need to scan your card. A jsem byla jako, why? A ona, you need to pay. A jsem byla jako, do I have to pay for a cup of ice? Jako, are we so serious? Prostě co to je? Ale jakože I was down, jakože mě to bylo jedno, jsem byla taková, já jsem to jenom zeptala, jako aby se slyšela. Chápete? Mně to prostě přišlo vtipný. A ona byla jako, oh, only ice. A já říkám, yes. Jako já jsem fakt milá na ty lidi, jo, jako jenom tohle mi přišlo prostě funny. No dobrý, já jsem si tam vzala led a pak jsem prostě přemýšlela, jsem tam chodila asi 10krát dokola. Furt jsem si to nemohla nic vybrat, protože všechno to bylo nějaký párky a tohle, že jsem byla jako nic, dobrý, seru na to. Jsem se vzala hrušku a šla jsem do prdele. Takže tak, no. Ale jako to kafe není hrozný, je to nějaký takový kávovaru tam. Plusový body, že to měl i alternativní mléka, takže kdo je třeba lactose intolerant nebo má rád prostě ovesný mlíko, tak si vždycky vybere. Jinak táta už je na svahu, už mi posílal nějaký fotky. Ten už tam takhle jezdí, jo, takže mám radost, že má radost. A už jsem tady ve stylu hezky, s mýma papučenkama. Jako já je miluju, já jsem je dostala a od té doby jsem je nesundala, jako fakt to jsou nejlepší papučky ever. Jo. Okay guys, I got ready, dala jsem si tady tu robe a jdu si zaplavat nebo nějaký prostě výřivek, wellnessko a tohleto. Hrozně se těším, snad tam nebude moc lidí, vzala jsem si i tátovo papuče tady, protože já jsem si nevzala žádný gumový a se to bude v pohodě. Tady normálně jakoby lidi po tom areálu takhle chodí v těch županech, jako mi to taky přijde divný, ale prostě vyjdete venku v těch 5 stupních v tom županu. No nevadí, vzala jsem si své sexy plavečky, tak snad tady nikoho nepohorším. And yeah, let's get it.
jsme se vrátili, táta se vrátil z lyžování, protože super. Dobrý. A já jsem se vrátila z toho spáčka, bylo tam fajn. Byla jsem v sauně asi tak půl hodiny, bylo to skvělý, akorát ty bazény na mě byly studený. I ta výřivka byla studená, což bylo na nic, ale už jsem se trošku nachystala, vysprchovala a ukážu vám svůj outfit. Mám na sebe tady tyhle ty oblíbený ledínky. Jsou z Alo, moji oblíbenou mikču Berška a mám rolák Berška. Nějaký random tady. Ponožky. A dneska si beru i můny. A vyrážíme na ten skywalk, který je odsud asi 10 minut autem a mají tam být jako krásný výhledy. Táta vám chci ukázat tady kořáka neznámého, to je prostě nějaká slepic. To je bájný zvíře tady. A měla jsem dilema mezi 2 brýlema, ale nakonec si beru tady tahle sexy mamkovský. Tak jo, see you there. Já bych vám jenom chtěla ukázat, jaký dobytek jsou ty lidi tady, prostě oni tady nechávají celý prostě jídlo, se jí naberou toho tunu a nesnědí to, jo? To prostě já úplně nesnáším, protože když to nabereš, tak to sakra sněz. A tohle je prostě plýtvání. Tam jsou nějací Němci, kdy už tady sedí normálně 3. hodinu. Pořád jedí. Já vím, ty lidi jsou fakt tady nenažraný. Oni jsou bezedný. Když už jsme tady, tak já vám ukážu tu hroznou kaši, co tady mají, jo. Co to je? Vidíte to? To prostě je nechutný. A to já nejsem žádná jako vybíravá pipka, jo, prostě, ale tohle je jako... Není úplně ready. Na druhou stranu tohle vypadá moc dobře, to jsou nějaký koláče, croissantíky, jo. Jako mají tady i dobrý věci, ale tady to prostě WTF. Já vám ještě ukážu, jak já si tady dělám kafe. Double espresso a našlehaný mlíko. Vždycky se zeptám o led, protože tady jako u nich ledový kafe není. A máte krásný kafe zadarmo a nemusíte to kupovat někde na svahu. Tady to odložíte, vidíte zase lidi prasata prostě. Momentální look trošku provizorní. Hned tady se dělá tuhletu kapusku. Jsme byli tady tohoto lanovkou nahoru, jeli jsme odtamtud až sem a tady nějaký lidi lyžujou, tady fakt je hrozně hezký. Tady vzadu je ten skywalk, jak jsme byli včera, tady to. Je tady zase Kenny, ho zabili, nebo jak se to jmenuje? Zabijte Kennyho, I love hory. So much. Jo. Jdeme se mrknout na terasu, ještě na druhou. Je to tady krásné. Tak a tady nejvíc kulturní zážitek. Mi. Tak cute. Kdybych chtěla takovýho hodnýho. A tady má pan Kratě, asi to vůbec nechápu. Takže fotky máme, TikToky máme. Tak můžeme. Zabořili jsme se do sněhu 8krát. Já si myslím, že jakoby jsme to všechno pokryli. Já si dám masáž. A můžeme jít na masáž. Pokud chcete hezký fotky, tak moonbooty jsou fajn. Ale nachození ve sněhu jsou fakt na nic. My už jdeme na ty masáže, ale no jako nálada trošku pod psa, protože USA a Izrael vybombardovali Irán. A Irán vybombardoval ty ostatní. No, takže tak a zavřeli se Vzdušný prostor. A Evy měla jet do Dubaje dneska večer, překvapit svého kluka na Narovsky, takže to se celý zrušilo. Nevrátí jim žádný peníze, jenom nějaký jako peníze za ty letenky, ale za ten hotel nic jim nevrátí. A táta, ten má letět na Seychely za 2 týdny. Jak si myslíš, že to dopadne? No já doufám, že se to tam uklidní. A jestli se to neuklidní, tak to uklidním já. Takže tak, pokusíme si to tady užít tak a uvidíme.
uvidíme se po masážích. Už jsme vyrazili na pokoj, já už jsem si i umyla vlasy a jeli jsme i do Biedronky, to je tady nějaký prostě obchod. Nějaká sámoška, něco jako Lidl nebo tak. Koupili jsme strašně moc Coly Zero bez kofeinu, hrozně moc dalších zero pitíček. Táta má i selfiečko s naší účtenkou. Já jsem to už dávala na privát, takže nechci vás tady s tím otravovat, ale jakoby já jsem takhle dlouhý vlasy neměla jako fakt hodně dlouho a tohle vám může připadat jako, ty to jsou krátký, ale prostě pro mě tohle to je velká věc. Když moje dřív vlasy vypadaly nějak takhle, já musím dát fotku. Jinak ta masáž byla fajn, dali jsme si nějaký jakože čokoládovou, jakože ten olej měl vůni čokolády a to vonilo celou dobu mega dobře, já jsem to chtěla sníst a bylo to fajn. Jinak bylo to tady úplně super, strašně moc jsme se to tady užili, resort úplně top. Hodně jenom budete chtít jít někde takhle na hory nebo i prostě na letní, jakoby hory třeba na procházky a budete chtít něco jako, ne úplně jako v Česku, ale je to kousek od Česka, tak hrozně doporučuju. A jo, uvidíme, kdy se zase uvidíme.